Dobrý večer, vážení přátelé. Po studiu Kladno a Monice Piloni teď ze studia Beta budete mít možnost sledovat povídání se Zdenkem Chytrou a já tady Zdenka vítám na vlnách Svobodného rádia. Zdenku, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, dobrý večer všem posluchačům. Já jsem avizoval v programu, že se budeme bavit o tom, jak řádí neziskovky a jak se i přes pandemii koronaviru dováží do Evropy německými neziskovkami množství migrantů. Samozřejmě se k tomu dostaneme, ale já jsem si takhle nebudeme to, já jsme se dohodli před vysíláním, dneska začíná Ramadán. Ano. V Německu žije oficiálně asi 3,5 milionu tureckých Němců, kteří tam přišli v 50. letech, takže tam dneska žije třetí generace, ale neasimilovali se na křesťanství, nekonvertovali, stále vyznávají Aláha. Zdenku, jak začal ten Ramadán, dnešním dnem začíná ten měsíc posvátný, jak začal v Německu a konkrétně v Berlíně? Tak ještě jednou pěkný dobrý večer a pro muslimy začal Ramadán opravdu velice, řekněme, přívětivě. Mohou se radovat, protože jestli si posluchači pamatují, tak když byly nedávno volby v Thüringen, česky v Durinsku, do kterých se přimíchala politicky i Angela Merkelová, šlo tam o to, že vyhrál vlastně i za podpory hlasu AfD poslanec strany FDP, který tedy byl posléze hned na to odvolán nebo složil funkci kvůli politickým tlakům, tak díky vlastně tomuhle tomu, řekněme, politickému puči se dostali do tamní vlády opět socialisté, sociální demokraté z SPD. A jaký to má důsledek, vidíme vlastně krásně teď na tom příkladě, který já řeknu, protože Thüringen otevřel vůbec jako první spolková země mešity. A v podstatě jen pár dní po Velikonocích, kdy v Thüringen a vůbec v celém Německu nesměli křesťané do kostelů, na to si všichni pamatujeme, dokonce tady ještě připomenu právě ten v Německu tedy obrovsky zmedializovaný případ toho kostela nebo Gemeinde, jak se říká, St. Neri, kteří kde chtěli tedy otevřít i vlastně řekněme přes zákaz na Velikonoce ten kostel. Nakonec se tam sjela policie a bylo kolem toho obrovský halo, protože si mysleli skutečně díky novinářům velice aktivním, že se tam konají mše na černo, což samozřejmě nakonec nebyla pravda. Toto společenství křesťanské pouze dalo, řekněme, žalobu a bohužel teda prohráli. Takže o Velikonocích se tedy křesťané měli smůlu, na žádný bohoslužby nesměli. Tak jen pár dní vlastně po těch Velikonocích levicový politik, který se jmenuje Bodo Ramelow a který tedy díky tomu zmíněnému puči za intervence Angely Merkelové se tedy dostal znovu do zemské vlády, tak na začátku Ramadánu umožnil právě v Thüringenu otevření mešit. A pozor, přitom rozhodnutí se odvolává na spolkový ústavní soud, který totiž dal ve Stuttgartu zapravdu jednomu žalobci, který podával žalobu na zákaz pořádání demonstrací. A tuto žalobu vyhrál. Takže v Thüringenu se muslimové opravdu radují, mohou domešit, i když je jim tam, samozřejmě jsou tam nějaký, řekněme, pravidla, kde na jednoho člověka musí být prostor 10 čtverečných metrů a tak dále. Nicméně například takový Berlín uvolní vstup do mešit až 2. května.
Když se objevily tyto zprávy na, vlastně i v televizi, ve zpravodajství, například na Sat.1, tak hned druhý den, to znamená, ty zprávy byly včera a hned dneska ráno už byly ty televize, vlastně, nebo ty zprávy v televizi plný informace toho, že imámové nebo ta muslimská obec vlastně doporučuje těm lidem, aby se modlili doma, že je to bezpečnější, a ti, co půjdou do mešit, takže to tam je omezený i třeba právě například s tím, jak si tam myjou ty nohy. Jo? To je nějaká jejich taky náboženská tradice. Takže ty omezení některé tam jsou. Nicméně tady je vidět ten dvojí metr opět, co se týče muslimů a křesťanů, protože samozřejmě a teďkon opomenu samozřejmě tu situaci kolem té korony, ano, ale když je tady teda korona krize a je tady omezení, který má platit pro všechny, tak vlastně když je jeden z největších svátků křesťanských, tak křesťané musí dodržovat ty pravidla a není jim dovoleno nic, kdežto muslimům před jejich nejvyšším svátkem se ty pravidla náhle uvolní a v podstatě je jim takzvaně vyhověno. To prostě lepší příklad teďkon nenajdeme. Z toho Zdeňku znova vyplývá, a já to tady říkám, ale nejenom já, ale Svobodné rádio to tvrdí už několik let, že se mohou lidé v Evropě jen velmi těžko bránit islamizaci svých zemí, pokud si zvolí do čela nevhodné lidi, kteří chtějí tu zemi islamizovat a vyměnit své obyvatelstvo. Protože pokud by si zvolili své zástupce správně, tak by se toto nemohlo stát. Samozřejmě vidíme to na dalších a dalších případech, že zatímco křesťané jsou stíháni za všechno sebemenší prohřešek, tak muslimům všechno prochází. A to nejen, co se týče náboženství, ale i trestných činů. Zdeňku, co říkáš tomu, že já jsem četl, je to asi tak 14 dní, že nějaký v Německu to bylo, teď nevím kde, nechci říkat, abych se nespletl, že nějaký 14-letý muslim znásilnil 12-letou holku a byl chycen, byl souzen a nebyl odsouzen s odůvodněním, že měl nízký věk a že to tak nemyslel. Tak já jsem samozřejmě, ona ta situace není k smíchu, já se spíš jako usmál ironicky, protože tady opravdu tyto případy jsou, řekněme, už jako standardem. Tohleto není, řekněme, jediný případ. Já jsem teďkon četl něco podobného i tady. V Berlíně například, tak tady je sice jako zákaz například shromažďování nebo sdružování se, že jo, víc jak ty dvě osoby by se neměly sdružovat, pokud to nemají vysloveně povolený. A tady zase byla situace, kdy nějaký příslušník toho islámského klanu, že jo, protože Berlín je plný těchto těch islámských klanů, tak něco provedl. No a ti vlastně ti rodinní příslušníci, což bylo několik desítek osob, se vlastně začali shromažďovat a zase protestovat proti tomu jeho zadržení nebo zatčení, jo, a v podstatě se nic nestalo. Takže tady ty pravidla prostě platí pro každý. Ten metr platí pro každýho jinak. Já jsem viděl video z Drážďan, kde byli vlastně u té Frauenkirche, u toho kostela velkého, důchodci, opravdu starší lidé, a procházeli se tam potom náměstí, těch lidí tam bylo opravdu jenom pár.
a policisté tam mezi nima chodili a opravdu je dost, řekněme, represivním způsobem vyzývali, ať jdou domů. Přitom zákaz vycházení jako takový nebyl vydán. Ale prostě policie takto na německý starý důchodce zareagovala. Takže to je k tomu. A jestli můžu ještě další velice zajímavou informaci k muslimům, tak muslimové teďkon požadují od německého státu finanční pomoc. Protože podle předsedy ústřední rady muslimů, to je ten DTIP, já jsem ho zmiňoval ve svých článcích už mnohokrát, tak podle tohoto z toho předsedy Aymana Mazika, tak se jmenuje, potřebuje mnoho mešit vládní finanční pomoc související právě s tou epidemií korony. A já ho teď odcituju, mnoho mešit je na pokraji bankrotu, řekl, protože žili mimo sbírku, protože vlastně ty mešity jako byly v pátky volný, nechodili tam lidi a v mešitách se v pátky vybírají právě před modlením peníze, jako příspěvky od lidí. A tady samozřejmě on to vlastně zmiňuje nebo vysvětluje tím, že už by ty mešity si nemohly dovolit platit svoje jako nájmy, protože mešita nebo ty modlitebny jsou i tady normálně v činžovních domech, třeba v těch, ne přímo ve sklepích, ale v suterénech a tak dále. A nemohli by jako platit nebo hradit platby za půjčky na nemovitosti, protože spoustu z těch nemovitostí je skoupili. A pozor, to je zajímavý, nemohli by platit jejich zaměstnance. Já tady k tomu jenom zase dám takový srovnání, například právě křesťanský spolky nebo sdružení, tak samozřejmě, že ty jsou na tom v souvislosti s vybíráním příspěvkům, ale úplně stejně. A zatím jsem teda nezaznamenal žádnou zprávu, že by právě nějaký takovýhle křesťanský společenství požadovalo takhle pomoc od státu. Jo, takže, ale tohle pokračuje ještě dál, protože podle teda tohohle z toho předsedy ústřední rady muslimům se finanční situace zhorší s příchodem Ramadánu, který vlastně začíná dnes, protože v době Ramadánu mešity generují opravdu velice vysoké příjmy. Ty jejich ovečky, když to tak řeknu, tak ty jim právě na Ramadán nosej nejvíc tržeb. A on tady zmiňuje 30-50%. Jo? A on tady vlastně v tom článku, který přinesl Die Welt, zmiňuje, že tyto dary jsou téměř úplně pryč. No, to bohužel ale v těch křesťanských společenství taky. A o tom se nikde nepíše. Právě kvůli tomu se teda ten Maziek spolehá na vládní pomoc a ještě se tedy zaštiťuje tím, že muslimové tedy jsou v době krize, nebo se chovají v době krize velice zodpovědně. A vláda proto, a to zase cituji, vláda proto musí kompenzovat také ztrátu příjmu způsobenou uzavřením mešit. Nevím, proč by to vláda měla dělat, když i tak jsou vlastně mešity a vůbec náboženský spolky dost, řekněme, podporovány státem v normálním období. Já, jestli se nemýlím, tak pokud nahlásí takovýhle náboženský sdružení 5 000 členů, tak snad má 50 000 euro od státu měsíčně.
Ano, jo, ale ano, to nejsem četl. Si tím číslem přesně jistý. Tak já jsem si, že tak nějak to je. Já jsem si s tím číslem přesně jistý, protože já jsem četl článek, proč zdůvodňující, proč všichni ti migranti, ti muslimáci, chtějí do Německa. I přesto, že třeba ve Francii, v Norsku nebo Švédsku mají vyšší měsíční dávky. Sice ne o moc, je to o 50 až 100 euro, tak i tak jsou to peníze, že jo? Ale hlavně proto, že oni dostali příkaz, aby chodili do Německa a jejich počty se tam zvyšovaly, protože jakmile má jeden ten muslimský spolek 5000 registrovaných členů, má nárok na 50 000 euro měsíčně od státu, teda ze státního rozpočtu. Ale v tom zákoně není napsáno, že když tam bude 10 000 členů, takže dostane 100 000, ne, dostane pořád 50 000. Takže oni tam tahají, ti imámové, proto, aby vedle sebe zakládali 5000 spolky náboženské. V jednom městě jich může být Neurekom, říkají bratě Slováci. Ano, ano. A každý z těch registrovaných spolků, protože to zákon nespecifikuje blíže, má nárok na 50 000 euro měsíčně. Takže když to vezmeme třeba na Berlín, hypoteticky, já to neznám, ale hypoteticky, tak jestliže by tam bylo 50 000 muslimů a měli by tedy 10 spolků, dostanou tedy měsíčně, ti muslimové, kteří se stejně potom združují do jedné bandy, dostanou, jestli se dobře počítám, 50 krát půl milionu euro. A to už jsou pěkný peníze. Pro nic za nic. Takže oni mají tady tu taktiku, kterou jim říkají imámové, a proto, aby tam získali tedy prachy a moc tím pádem, tak proto oni jdou, se chtějí všichni dostat co nejrychleji a nejvehementněji do toho Německa. Tak, takhle jsem četl tady ten článek a já bych tomu věřil. Ano, ano. Ono taky není žádným tajemstvím, že právě i tyhle ty islámské spolky sehrály velkou roli při té migrační krizi tady v Německu, protože schovávali ty migranty, když se takzvaně v uvozovkách ztratili z těch detenčních center nebo azylových center, a i se vlastně i poskytovali jako za ně záruku, že se o ně postarají. A oni se o ně skutečně postarali, protože na to měli peníze, které ve finále právě tímhletím způsobem i tímhletím způsobem dostali od státu. Abych byl spravedlivý, tak oni od státu dostávají i spolky jiného náboženského zaměření, i některé křesťanské spolky dostávají samozřejmě peníze, ale například, jak jsem zmiňoval, to společenství St. Mary, to, jak právě podali tu žalobu kvůli tomu zákazu těch bohoslužeb na Velikonoce, tak třeba tohleto společenství stojí mimo vlastně ty státní dotace, protože oni prostě dělají nebo vedou tu víru nebo tu církev tak, jak by to mělo být, no a to se současnému establishmentu samozřejmě moc nelíbí. Takže oni se sami dobrovolně rozhodli proto, že budou raději fungovat bez státních příspěvků, jenom z příspěvků vlastně od lidí, ale nechají si takzvaně ten čistý, aspoň ten morální čistý štít. Jo? Což já považuji v dnešní době docela taky za hrdinství. Tak jenom připomenu dvě věci. Za prvé, oni se, jestli to dělají opravdu ve jménu evangelií a slov Ježíše a učení Ježíše Krista, já to říkám jako agnostik,
tak se hrubě nelíbí papežskému stolci a Vatikánu celému, protože oni přeci jdou proti evangeliím, proti slovům Ježíše Krista. Takže z toho důvodu oni jsou vyřazeni mimo ten dotační program. U nás tam v České republice máme... Promiň, Vladimíre, promiň, já ti do toho skočím, tam je to trošku, tady je to trošku specifický, tady je to trošku jinak. Oni jsou oficiálně pod Vatikánem, jsou, ale oni se rozhodli k tomuhle tomu kroku sami, že prostě nebudou ty dotace od toho státu pobírat, protože oni nesouhlasí, nebo nevím, jestli nesouhlasí, já jsem to s nima úplně detailně neprobíral, ale tam, tady je kardinál, tuším, Marx se jmenuje, a ještě jeden, to jsou tyhle dva, oni šli do, teďko nevím, do který tý muslimský země, jak si tam sundali ty kříže z toho, taky jsem to říkal kdysi dávno, jak si sundali ty křížky z toho krku a byl z toho tenkrát taky mediální skandál, protože vlastně prejže nechtěli urazit jako muslimy. Jo. Takže tam je tenhle ten důvod, ale tam jsou ještě další věci s tím Vatikánem, já zase nemůžu vyzrazovat úplně všechno, protože i ta církev je obrovská politika, já jsem tomu nevěřil, ale to je opravdu, to je úplně oddělená vlastně jako kdyby politická struktura, ale hodně, hodně silná, ale i přesto mají moje sympatie, protože prostě vybočují z toho mainstreamového davu. Tak já bych to dokončil a kdybych to by vám mohl dokončit, Zdenku, tak bys to pochopil, takže teďka to pochopíš jasně. U nás v České republice je něco podobného. Byzantský katolický patriarchát jsou také podřízení, protože jsou to katolíci, tak jsou podřízení Vatikánu. Ale oni také stojí mimo hlavní proud té církve, to znamená, jak oni tomu sami říkají biskupové, to provádí přís ten papež, je lžipapež, protože na něj jsou vyhlášeny anatémy. A oni také nedostávají ten státní příspěvek a ani ho nechtějí, protože ten státní příspěvek by je zaprvé zavazoval k tomu, k čemu se zavazuje eventuálně nejhorší nebo největší ateistický stát v Evropě, to jsou Čechy, Česká republika, takhle bych říkal správně, Česká republika. Především Čechy, Moraváci jsou více nábožensky založení, tak nechtějí tím být spojováni a nechtějí být područí. Takže chápu, že ti křesťané jsou pod Vatikánem, tam ten klášter nebo ta církev, ale zároveň nechtějí být poslušnými stády ovcí, které nevidí, jak Vatikán v čele s papežem Františkem zrazuje základy křesťanského učení, křesťanské věrouky a hlavně zrazuje evangelia a slova Ježíše nebo učení Ježíše Krista. Takže to je i u nás v České republice a jsou taky živí z milodaru a z vlastní práce. No, ono, říkám, no, ale ono já jsem se vystoupit nechtěl teďka, z toho mainstreamu je prostě... Já jsem se nechtěl bavit o církvích. Já taky ne, já tu mám spoustu dalších zajímavých zpráv právě z Německa, takže postoupíme dál. V Německu se objevila ve zprávách o víkendu, taky na Sat.1, velice zajímavá zpráva, a to, že byl teda zrušen Oktoberfest, který je v říjnu, což znamená, že vlastně ty omezení by měly trvat minimálně do října. Ale pozor, oni k tomu ještě dodali, že byly dokonce zrušeny i vánoční trhy, že nebudou. Takže tady už je evidentní, že ty omezení budou platit minimálně do konce roku. A já to nechám na posluchačích na uvážení,
nebo takovou myšlenku, ale mně osobně přijde velice absurdní, že Německo teprve teď od pondělka zavádí povinnost nosit roušky, a to teda alespoň v těch prostředcích městské hromadné dopravy a v obchodech, když je to vlastně už téměř 4 měsíce po tom, co se o tom koronaviru ví. A já takový můj subjektivní pocit z toho, a není to jenom můj pocit, ale ty názory tady začínají, nebo ne názory, ale spíš nálady, tady začínají být čím dál tím hlasitější, že vlastně takovýhle opatření měly přijít hned na začátku a postupně teda měly být uvolňovány. Ale ne, že se nic dlouho dít nebude, bude se tu šmidlat nějaký prostě doporučení a teprve až úplně po nějaký takovýhle dlouhý době, kdy už většina zemí prostě má, řekněme, nebo hodně zemí má ty opatření už dávno zavedený, takže se teprve začnou zavádět tady. Musím teda říct, že obrovský rozdíl je, co se týče v dodržování těch doporučení, je právě mezi Němcema a mezi, řekněme, přistěhovalcema, protože já to vídám každý den na ulici, Němci většinou ty nařízení dodržujou, ale třeba právě tady, jak jsme, už jsme se o tom taky minule bavili, Wedding, Neukölln, Kreuzberg a další takovýhle výstavní čtvrtě, tak samozřejmě tady na to úplně všichni kašlou. A já jsem velice zvědavej na pondělí, až pojedu do práce, protože dneska samozřejmě jsem byl s náhubkem, já tomu říkám náhubek, v metru zase opět jako jedinej, i když už všude na informačních tabulích BVG, to jsou tady dopravní podniky berlínský, vlastně běhá pořád na liště zpráva o tom, že aby lidi teda se zakrývali, měli nějaký ty roušky nebo alespoň šálu, ano, a že je to od pondělka povinnost. Říkám, kromě mě to dneska vůbec nikdo neměl. A ještě jeden takovej další postřeh, začíná se zase vracet, řekněme, život do ulic, protože začíná samozřejmě pěkný počasí. Dneska bylo přes 20 stupňů venku, takže lidi začínají chodit ven a ty ulice začínají být opět plnější. Takže to je k těm opatřením. A jestli k tomu chceš něco doplnit, no, Vladimíre? Za prvé, ty jsi říkal o tom, že má být, my to četli, zrušen Oktoberfest a dokonce vánoční trhy. Ty už jsou zrušený, oficiálně. Ano, ty jsou zrušený. Mm-hmm. Tak o tom se psalo v roce 2014 ve Štrasburském memorandu, které společně podepsali tehdejší šéf Evropské komise, to znamená prezident, jo, jako je dneska Ursula von der Leyen, tak tehdy to byl myslím, že Holanďan Rumpoy. A Rumpoy. Podepsal to papež František a podepsal to patriarcha moskevský Kiril. U papeže Františka a u Kirila to podepsali jeho první náměstci. To znamená, že toto Štrasburské memorandum, kde byly mimo jiné tyto věci uvedeny, ne konkrétně, ale tak, že postupně do roku 2021 budou odstraňovány výhradně křesťanské věrouké symboly, stejně tak, jako by měly být odstraňovány symboly jiných náboženství, aby se církev unifikovala. Faktem je, že zatímco, a tak to působí v Evropě, že zatímco se ty křesťanské symboly ruší, tak ty muslimské symboly, ty se rozvíjejí a dále běží. Takže přesně toto bylo psané už v roce 2014 tou Štrasburské memorandu, které já jsem tady četl a měl jsem o tom pořady. A
ono se to všechno plní. Mimo jiné, Zdenku, ono se už v roce 2014 psalo o inkluzi školství. Dokonce tam byly ty úseky roční, kdyby to tam mělo být. Dokonce tam bylo i o genderové politice. V roce 2014 jsme o tom ještě nic nevěděli. A dokonce tam bylo o manželství pro všechny. A toto je součást, to Štrasburské memorandum, součást dlouhodobě připravovaných propozic nového světového řádu, jehož služebníky jsou všichni představitelé Evropské komise, všichni představitelé Vatikánu, ale i představitelé nejvyšší představitelé pravoslavné církve a zároveň jsou to i v podstatě poslušné loutky i špatní politici v čele, tedy premiéři a tak dále. Takže toto všechno bylo, já jsem to četl v roce 2015 a to znamená 6 let se to ví, naši posluchači to vědí 5 let, je to v archivu a teprve teď se to naplňuje. Ono se to naplňovalo od začátku, ale teď vidíme, že Německo jako, protože Makrela je vůdčí osobnost nového světového řádu, jo, a podle ní skáče celá Evropská unie, proto si tam dala tu svoji loutku Uršulu, tak proto Německo bylo první, které toto udělalo. A další věc, zeptám se tě, proč myslíš, že policie ve Francii nestíhá vandaly, kteří za rok 2019 poničili nebo zapálili přes 2000 kostelů a jiných křesťanských klerikálních staveb a ničí křesťanské hřbitovy. Policie to odkládá. To je přesně podle tohoto štrasburského memoranda. Tak, teď je to zase tvoje. Tak, dobře. Já k tomuhle tomu dodám jenom krátce. Ono stačí, Vladimíre, se podívat na agendu 2030 pro udržitelný rozvoj. Ano, to je taky nový světový řád. Kde je těch 17 bodů a že vymítit celosvětovou chudobu a hlad a ekologie je tam, gender je tam, přistěhovalectví je tam. Je tam prostě všechno. A oni tu agendu 2030 pro udržitelný rozvoj opravdu naplňují. My se vlastně s odkazy na tuto agendu pro udržitelný rozvoj setkáváme i v těch, řekněme, mezinárodních smlouvách navazujících, ať už třeba šlo o globální pakty, dublinské dohody nebo o další jiný. A i Česká republika tuto agendu vlastně přijala. Ta agenda se vždycky dělí na dvě části, a to na mezinárodní a na vnitrostátní. A jenom připomenu, že byla podepsána samozřejmě vládou Bohuslava Sobotky. Ano. Takže na tohle to by lidi neměli zapomínat. Kdo kdy byl v čele, protože já mám pana Sobotku neustále i po těch letech v paměti a samozřejmě já na tyhle ty věci nezapomínám, protože pak na to následovala New Yorkská deklarace, globální pakty a tak dále a tak dále. Takže ta agenda pro udržitelný rozvoj 2030 je jasný fárplán toho, čeho oni chtějí dosáhnout a teď v této době, o tom jsem přesvědčen, se nacházíme na jednom z hlavních přelomů, z hlavních bodů, vlastně, kdy jim se podaří dosáhnout vlastně spousty těch zájmů, který ta agenda sleduje. Jeden takový velký přelom byl rok 2015, ta migrace uměle vyvolaná, a teď tady máme vlastně tu koronakrizi, která je zneužitá právě k tomuhle tomu. Není žádným tajemstvím a píše se o tom i normálně v mainstreamu, že
Evropská unie teďkon samozřejmě vedle tedy těch následků týdlestý korona krize, tak řeší mimo jiné nadále i ekologii, což je taky jeden z bodů té agendy pro udržitelný rozvoj, a samozřejmě neustále, a zaznělo to i včera v Bundestagu, neustále omílají Afriku o tom, jak je jí potřeba pomoc a jak je jí potřeba rozvíjet. A Afrika je tady v Německu, nebo ústy německé kancléřky Merkel, velkým zájmem Evropské unie. Takže to jenom na doplnění. Já se potom můžu ještě k tomu projevu Merkelovi, k tomu jejímu včerejšímu projevu vrátit, protože tam řekla spoustu zajímavých a ne moc hezkých věcí. Ale já ještě tady dodělám to téma, který se tedy týká těch omezení, protože například německý ministr vnitra Heiko Maas potvrdil. Heiko Maas je mimochodem známý, se proslavil tím svým cenzurovým zákonem Netzwerk Durchsuchungsgesetz, kde byly tedy zavedeny mimo jiné i právě ty 50 milionů euro pokuty těm sociálním sítím, který nebudou odstraňovat ty příspěvky, které nejsou v souladu se zákonem a tak dále. Na to si všichni pamatujeme. Takže ten teďkon je tedy na postu ministra vnitra a potvrdil, že letos neočekává žádný normální prázdniny a přímo, a teď ho zase cituju, v tuto chvíli musíme předpokládat, že letošní dovolená nebude, jak je známe z předešlých let. A už samozřejmě i se tady v německých médiích neustále opakuje to, že za A Němci se na dovolený letos v létě za hranice nedostanou a za B tady jedou opravdu velice často, řekněme, reklamy nebo reportáže na to, kam Němci můžou v Německu vyrazit na dovolený. Což je další takový vodítko i pro český posluchače, protože tady je evidentní a je jasný, že hranice prostě zůstanou zavřený. Oni třeba teď ode dneška snad jsem zaslech zprávu, že by pro pendlery mělo být něco, nějaký ty omezení jako uvolněný. Ještě jsem se k českým zprávám nedostal úplně. Tohleto nicméně oni povolí, ale to, aby lidi mohli na dovolený nebo někam se jet podívat ven prostě z vlastní vůle, za vlastním cílem, tak to prostě možný určitě nebude a určitě ne tohleto léto. Protože, a k tomu ještě doplním, Němci se obávají, a začíná se teď o tom psát taky hodně, druhé vlny vlastně té korona nákazy, a z toho důvodu, aby jí tedy zabránili, tak tyhle ty opatření musí v podstatě být prodlužovaný. Teď se dostanu k tomu, co říkala Angela Merkelová v tom včerejším projevu. Já bych ti do toho skočil teďka, Zinku, zase, to je jeden oddíl, doplním. Určitě. To, co říkáš, já jsem, když jsem dělal pořad a zajímal jsem se o materiály o tom, jak nový světový řád má naplánovaný ten Fahrplan, tak tam mimo jiné, a on nemá jenom agendu 30, ale on má i New Age, naplánovaný jsou různé ezoterické spolky, návrat k tomu, aby lidi se přestali zajímat toto veřejné, protože se oblbnou a snáze se nechají ovládnout. Tam bylo také jasně řečeno, že se musí evropský národ rozmělnit, ale to se udělá tím, že se mu znemožní cestování, bude se mu znemožňovat komunikace. A podívej se, co se chodí. Zákaz kouření všude v Evropě, aby se tam lidi nezdružovali,
Teď zákaz cestování, to je jeden z možností omezit pohyb lidí. Druhé šílenství s přesným cílem je elektromobilita automobilí, automobilismu, protože za prvé to bude šíleně drahé a za druhé to nemá dojezd, takže tím se zase ty lidi usadějí na místě. A teď tím, dneska se tady mluví o těch pendlerech, ale přitom Babiš řekl, zapomeňte na to, že se sice uvolňuje to cestování, ale nikam jezdit na dovolený nemůžete, protože vás tam žádný stát nepustí. A když vám tam, vás tam pustí, tak vás tam bude držet v karanténě na vaše náklady. Takže toto všechno, Zdenku, toto všechno bylo naplánované už kdysi v 60. letech. A toto se teď naplňuje. A plán je takovej, aby se sem, a znova teď se dostávám k další věci, byl takovej, aby se platili ze zdaní evropských daňových poplatníků, to znamená Evropskou unii, peníze neziskovkám, aby sem v maximální míře natahali Araby a Afričany, aby se rozmělnil evropský národ, aby tady převládli ti Afričané a Arabové, a je to přesně v tom, v té tezi zlaté miliardy. Protože až tady, a nemusí to trvat dlouho, až tady převýší počet těchto lidí, ty původní Evropany, kteří budou stále těmi opatřenými a zákony víc a víc utlačování, no tak potom jim nebudou dávat peníze a oni se tady sežerou sami navzájem, jako to dělají v Arábii, jako to dělají v Africe. Já jsem rád, že jsi teď nakousl právě to téma té migrace, protože německá veřejnoprávní televize ARD o víkendu přinesla reportáž o tom, že se zúčastnili představitelé Evropské unie, von der Leyen a komise a tak dále, nějaký konference, ale jenom tedy telefonický, protože v Líbyi díky, a to prosím vás teď cituju ARD, veřejnoprávní televizi, díky tomu, že se tam vlastně zase nějak proti sobě jdou ty znepřátelené strany a není tam klid zbraní, tak se očekává, že se do Evropy velice brzy může vydat několik 100 000 migrantů z Líbie. Ale pozor, potom tu zprávu ARD upřesnili a už udali číslo, který je 600 000. Takže v Líbyi samozřejmě je teďkon problém, nejenom, že nám německý, já to musím zdůraznit, německý neziskovky vlastně převádějí migranty přes Středozemní moře, a to víme od Moniky Piloni a mimochodem potom i z mainstreamu, protože ta nejvýkonnější neziskovka OpenAI německá s tou jejich lodí Alan Kurdy korzuje v podstatě non-stop Středozemní moře a dokonce i má potyčky s libyjskou pobřežní stráží. Ona se vysloveně, když to řeknu tak nadneseně, s tou pobřežní libyjskou stráží o ty migranty pere. Takže to je prostě něco neuvěřitelného a samozřejmě toto může být teďkon v létě obrovský problém, protože 600 000 migrantů je připraveno vyrazit do Evropy, alespoň podle tedy těch zpráv z ARD. Zase doplním. V Libii se jedná o to, že tam je nikým nevolená vláda v Tripolisu, která nic nevovládá, ale je partnerem Evropské unie a Spojených států. A na druhé straně je tam plukovník nebo generál Haftar,
který se snaží Libii v podstatě zase udělat svéprávným nekolonizovaným suverénním státem. A ten tady proto do Libie je zákaz vození zbraní, aby to Haftar nedostával, ale na druhé straně tam vozí Turci, Erdogan, tam vozí zajaté džihadistické bojovníky a vozí je do té Libie a přidávají se k těm vojákům, těm teroristům, kteří bojují proti tomu Haftárovi. A není pravdou, že by z té Libie utíkali ty lidi, protože Erdogan jich má podle údajů 3 až 3,5 milionu na svém území a tyto lidi on chce lifrovat sem do Evropy. Takže takhle to vidím se z druhé stránky. Navíc je tady velké nebezpečí, protože on už nad letecky lifruje ty vybrané vojáky, protože nic jiného to není, do Albánie. Má jich tam přijít 30 až 50 tisíc a ty mají v podstatě odtamtud vystrnadit ty zbytky, ty enklávy nemuslimské, tedy především pravoslavné Srby a Řeky, taky mají odtamtud vystrnadit, aby utekli nebo je vybít. Ale bude druhý Kosovo. Je to druhý Kosovo, ještě do Kosova taky. Ale nejhorší na tom je, že přístupové rozhovory o vstupu Albánie do Evropské unie jsou velice příznivé a vypadá to, že ještě letos by se mohla Albánie stát členem Evropské unie, na kterou by se vztahoval samozřejmě Schengen, protože by okamžitě podepsala schengenské dohody. Tím pádem by se těch 30 až 50 tisíc vojáků mohlo volně pohybovat po Evropě, protože by tady byli legálně a jak známo, tak takový státeček, jako je Česká republika, by nějakých 1000 pořádně vycvičených teroristů dokázalo totálně rozvrátit. A toto vše se teď děje. Proto ti dávám za pravdu, že to je zlomový. A ještě poslední věc. Co říkáš, Zdenku, na to, že podle Ursuly von der Leyen jsou největším nepřítelem Evropské unie seniori. A zdůraznila toto. Protože seniori mají v paměti, jak žili, pokud byly státy čistě národní a touží a dělají všechno proto, aby se opět ty státy, členské státy Evropské unie, staly těmi státy národními a soběstačnými, tedy suverénními. Proto jsou starší lidé, seniori, nepřátelé Evropské unie a proto se děje to, že se začíná říkat, promořme koronavirem Evropu, oni umírají starší lidé, protože jsou staří a mají nějaké další nemoce, které znásobují účinky koronaviru, aby se Evropa ozdravěla a zmládla. Protože ti mladí jsou tak vymití, že jsou tak pitomí, že vůbec netuší, do čeho se řídí. Tak takhle to je jenom moje připomínka. A chtěl si říkat ještě o Merkelové, co prohlásila. Ano, Merkelová, a to se teď dostanu k tomu, co zajímá asi posluchače, řekněme nejvíc, a to jsou vlastně způsoby řešení těch ekonomických následků té koronakrize, alespoň teda tak, jak si to představují někteří politici a jak si to plánují tady v Německu. Protože samozřejmě my víme, že to, co se upeče v Německu, tak se do půl roku minimálně sní trošku modifikovaný, ale i tak v České republice a ta doba vlastně toho přejímání těch nápadů se rapidně vlastně zkracuje. Jo? Ale to je jiná otázka. Co je důležitý? Tak Angela Merkelová prohlásila, že jedním z nejdůležitějších vlastně bodů v řešení
těch následků té koronakrize bude dostupnost půjček. Druhou věc zdůraznila, že se musí zvýšit vlastně odvody peněz od lidí. A co se týče například spolkového ministra financí Olafa Scholze, tak ten nevylučuje zavedení takzvané daně pro bohaté. Kdyby prostě ty bohatí by museli platit tu, u nás to bylo tuším, taky jeden čas takový nápad zavést takzvanou milionářskou daň. Ano. Ovšem úplně největší terno to vymyslel šéf SPD německý, sociálních demokratů, Sigmar Gabriel, což, a to jenom připomínám, byla pravá ruka Angely Merkelové v roce 2015 při vlastně řešení té krize migrační, plus potom protlačování Dublinu 4, který naštěstí pak spadnul po stůl, tak Sigmar Gabriel chce zavést takzvané sdílení zátěže. On totiž přišel s vlastním návrhem, který zahrnuje takovou socialistickou utopii, kdy tedy požaduje Lastenausgleich, což je tedy to sdílení zátěže. A samozřejmě v rámci toho on srovnává současnou situaci se situací v Německu po skončení druhé světové války. V roce 1952 totiž byl tenhle ten Lastenausgleich zaveden a znamenalo to to, že vlastně, nebo byl zaveden proto, aby to pomohlo obětem těch bombových útoků a vysídlení. A jde o to, že v podstatě bohatí lidé, nebo bohatší lidé, kteří měli, tuším, že to jsem četl 5000 marek tenkrát a víc, tak jim byl vlastně zkonfiskován částečně a vlastně ten majetek nebo ty peníze, které byly takhle jako zkonfiskovaný, tak byly vydaný na pomoc lidem, kteří vlastně v té válce přišli o svoje domovy a o svoje majetky a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že po válce ta situace byla úplně, ale úplně jiná, než je dneska, protože ta válka zničila domy, zničila fabriky, zničila prostě všechno, stála spoustu životů, kdežto ta koronakrize sice stála lidský životy, to je samozřejmě pravda, ale ty domy pořád stojí, fabriky pořád stojí, můžou vyrábět a nevyrábějí a tak dále a tak dále. Takže srovnávat tu dobu, která byla po druhé světové válce s dobou dnešní, je absurdní a vlastně schovávat za to tenhle ten nápad, zavést takovouhle až řekněme restriktivní záležitost, která by se dotkla opravdu většiny lidí, řekněme, já nevím, s lepším příjmem, nebo tak to už je docela dost velký zásah, protože já patřím mezi lidi, kteří druhým nezávidí peníze nebo výši výdělku, nebo tak. Konec konců spousta lidí v roce 89 chtěla nebo žádala změnu režimu právě proto, aby byli ohodnocováni podle svých schopností, podle svých výkonů. A já považuji za naprosto v pořádku, když si jeden člověk může vydělat víc, protože prostě na to ty schopnosti má a bohužel ten člověk, který na to ty schopnosti nemám, tak vydělá míň, ale my se tady s těma nařízeníma už dostáváme vlastně na okraj toho, že bude opět zaveden nějaký socialistický režim. Já neříkám, že to, co tu bylo před rokem 89, protože to se nedá srovnat, ale ty principy samozřejmě
To k tomu vede, že zase bude, zničej se malopodnikatele a střední podnikatele, budou jenom korporace, budou jenom banky, bude vláda a všecko ta vláda bude vlastně vlastnit a řídit. Takže po 40 letech se najednou, nebo po 35 letech od té sametové revoluce, tak my se můžeme dostat zase zpátky tam, kde jsme byli, ale ještě do něčeho mnohem, mnohem horšího. Jo? A to jsou moje obavy například. Tak ono to je ještě horší, protože existuje tady problém s Itálií, třetí nejvyšší ekonomikou, a oni žádají o ty půjčky, eurobondy pro ty státy. Ale Němci vymysleli, a právě to je příčinou, že teď už téměř polovina Italů chce odejít z Evropské unie. Ano, ano. Protože 42%. Oni chtějí, Němci, že ano, že Evropská unie by všem státům dala díky koronavirové krizi ekonomické peníze. Ale Německo by zdanilo 1%, Francie by zdanila 2%, ale Itálie už by zdanila 5%, a takové Řecko, pokud by požádalo o tu půjčku, by platilo 10% úroku. No a proti tomu se Italové, dokonce socialista Conte, postavil a řekl, že se s tím jde Evropská unie vycpat. Ano, ano. Oni ty eurobondy padly jako takový a já jsem právě včera taky sledoval reportáž. Oni teďkon vytvářejí jakýsi fond, do kterého se budou dávat peníze, samozřejmě ty peníze do toho zase budou posílat členský státy, nějaký fond na právě na pomoc s koronavirovou krizí, a Ursula von der Leyen dostala za úkol v rámci 2 let připravit plán, podle jakého klíče a kterým zemím a v jaký výši by měla z tohohle z toho fondu být právě poskytována ta takzvaná finanční pomoc. Že ta pomoc nebude zadarmo, tak to je naprosto jasný. Všichni, jak už jsem zmínil, tak i Merklova v podstatě, a tady v Německu je to hodně nebo nejčastěji zmiňovaný, řešením a léčbou, ať už mezi teda ve společnosti mezi lidmi nebo mezi státy členskými Evropské unie, ale i oni do toho zahrnou i tu Afriku, Němci, tak jsou půjčky, půjčky, půjčky. Hlavně dostupnost půjček. A já si nedokážu nějak moc představit, jak, protože samozřejmě ty omezení budou trvat ještě hodně dlouho, to jako o tom žádná, tak jak ty vlastně lidi, který teďkon chudnou, tak jak potom budou moct ty půjčky, řekněme, splácet. Já si to nedokážu nějak v té hlavě představit. Ale Zdeňku, o tom bychom si mohli popovídat po přestávce, máme 20. hodinu. Dobře, a tak jo. A ještě na 9, vážení přátelé, budeme pokračovat a právě Zdeněk dokončí myšlenku, než dostanete prostor vy. Vy už můžete psát dotazy na SMS-kami a potom, až to Zdeněk dopovídá, ten svůj myšlenku, nezapomení, prosím tebe, tak budete moci volat. Tak a teď si dáme tu 4 hodinku přestávky. Je po přestávce. A já volám Zdeňka Chytu. Zdeňku, slyšíme se? Ano, já tě slyším, Vladimíre. Ještě jednou pěkný večer a pěkný večer posluchačům. I tobě pěkný večer. Takže teď prosím to o té Merkelové. Ano, takže Merkelová měla tedy ten zmiňovaný projev. Samozřejmě, jak jsem zmiňoval, tak jejím největším, řekněme, takovým bodem při řešení té krize, tak zmiňovala půjčky a zmiňovala vysoký odvody do státu, což znamená, že všichni prostě budou muset víc platit a víc se zadlužovat. Já jenom ještě chci zmínit to, že tady raketově začínají stoupat ceny potravin, a to hlavně teďkon ovoce a zeleniny,
což je teda, což začíná být dost, řekněme, jako viditelný, znatelný. A Merkelová ještě samozřejmě mimo jiné teda, nebo mimo toho, že ty, že dodávala lidem tu sebedůvěru a sebevědomí a takový ty liberální řeči o tom, jak si všichni musíme pomáhat, tak ještě nezapomněla zmínit, že Německo musí zůstat solidární a samozřejmě musí přispívat svojí částí do právě toho zmiňovaného Evropského fondu. A já mám jednu takovou ještě pozitivní zprávu, na kterou jsem narazil před chviličkou, protože OSN oznámilo, že bankrotuje, a to na konci měsíce. A to díky tomu, že mu v podstatě třetina členských států, teďkon mám na mysli členský státy OSN, přestala posílat příspěvky, které posílali, a tím se prohloubil rozpočet o 1,5 miliardy dolarů. Takže Donald Trump, to víme, ten zastavil financování zločinecké organizace WHO, mimochodem, o který paní Merkelová také hovořila při tom svém projevu v Bundestagu, a velice tedy tam důrazně zmiňovala skutečnost, že Německo musí zůstat silným partnerem WHO a musí úzce s WHO spolupracovat. Takže my tady máme teďkon v podstatě situaci, kdy i OSN přichází o obrovský peníze, a zkus, Vladimíre, si tipnout, která země nebo který členský stát Evropské unie nejvíce dotoval ten 10-miliardový rozpočet právě OSN. Tak já nejbohatší země Evropské unie je Německo, tak bych typnul, ano. Německo. Ano, typuješ správně, a bylo to, a Německo posílalo 4 miliardy, 3,8 miliardy, potom posílala Velká Británie a zhruba 2 miliardy Japonsko. Čína, Švédsko, Norsko, Kanada, Itálie a Francie potom jsou tedy, se taky nějakým způsobem podíleli na, nebo podílí na tom financování OSN, to je ten zbytek do těch deseti miliard. Takže mně to udělalo radost, tato zpráva, protože já OSN vnímám za druhou zločineckou organizaci, a pokud tedy se zastavili ty platby tam, tak snad bude míň škodit. Za prvé, OSN je naprosto zbytečná organizace dneska už. Přesně tak, jako se staly Spojené národy zbytečnou organizací před druhou světovou válkou, a dneska Trump tvrdí, že jim taky přestane dávat méně peněz, nebo přestane dávat tolik peněz. Navíc on sídlí ve Spojených státech a neplatí za to vůbec žádné poplatky. Takže a druhá věc, podívejme se, jaká mozaika tam visí nad zasedacím vedením OSN. Je tam 666. Takže OSN je vyloženě organizací řízenou novým světovým řádem. Já osobně se domnívám, že OSN už ztratilo veškerý vliv. Podívejme se, Američani si dělají, co chtějí. Útočí bez rozhodnutí Rady bezpečnosti, i když hlavní zásada Organizace spojených národů zněla, že se veškeré útočné války
nesmí konat bez souhlasu Rady bezpečnosti, ano, kde má některé státy právo veta, protože by to mohlo vést, podobně jako ve Spojených národech, k agresivní válce. A Spojené státy americké si z toho vůbec nic nedělají, protože útočili v Jugoslávii, útočili v Iráku bez rozhodnutí v Sýrii, bez rozhodnutí Rady bezpečnosti. V Líbii a v Líbii, Afganistánu. Všude, ano, bez rozhodnutí, ano, Rady bezpečnosti. Ano. Takže OSN se stává naprosto zbytečnou a moc drahou organizací a rozpustil bych to. Ano, stejně tak jako Rada Evropy, protože když už je teda Evropská unie, tak nevidím vůbec žádný důvod k tomu, aby tady byla předražená, zbytečná, paralelně souběžná Rada Evropy, která vlastně má v agendě jenom v podstatě nebo hlavně ty pseudolidský práva, taky škodná, kterou je potřeba zrušit a vůbec se s ní vůbec prostě o tom nediskutovat. A poslední, navíc ještě taková... dodám, Zdenku, dovol. Navíc v Radě Evropy paradoxně působí státy třeba jako Kanada a další zámořské státy, které s Evropou nemají vůbec nic společného, ale mají právo nás omezovat v té Radě Evropy. Ano, ano, je to přesně tak. Já to vnímám, Radu Evropy vnímám jako bránu politického se vměšování, ano, do evropské politiky. A než dáme teda slovo posluchačům, tak ještě jednu takovou maličkost. Poslední zprávu. Dneska na Focus Online nebo Focus.de vyšel článek, ve kterém se psalo, já schválně říkám psalo, že miliony Němců přestali platit nájem, protože prostě na to už nemají peníze, a jedná se o 1,6 milionu domácností, který prostě nájem nezaplatili. V tom článku bylo uvedeno, že na tenhle ten další měsíc se čeká rapidní nárůst vlastně těch neplatičů, a já k tomu jenom dodám, že v podstatě, jo, procentuálně je to 6,7% vlastně nájemníků, a já k tomu jenom dodám, že tak jako v České republice, tuším, to tak je, tak i v Německu sice nesmí dostat nájemníci výpověď v době teda té krize nebo těch mimořádných opatření, ale ty dluhy jim narůstají. Takže já jsem zvědavý na to, jak tohleto bude německý stát posléze řešit. Tak teď dáme slovo, no, jak to bude řešit. Bude to řešit obdobně, jako se to vždycky řeší. Oni se jim nějaké peníze půjčí a ty lidi se zadluží tak, aby se naplnila teze nového světového řádu, a to je globální schudnutí světa. Aby ty lidi byli rádi, že se vůbec nají a nemohli si vyskakovat. Protože... Mimochodem, ten článek už na Focus.de není. Proto jsem mluvil v tom to v minulém čase. Tak tady nám píše paní Pavlína Střínce. Nevím, jak ostatním posluchačům, ale mně se dnes vysílání strašně seká. Nejde to poslouchat, a tak jsem se těšil na pořad s panem Chytrom. Marně. Záznam to jistí. Hezký večer, Pavlína Střínce. Paní Pavlíno, podle našich tady ukazatelů na programu vysílacím, to nespadlo ani jednou. Tak je docela možné, že to je někde na trase nebo i u vás, a zkuste restartovat počítač. Protože ono se někdy stává, že oni to vám tam něco šoupnou a tím restartem to vyhodíte. Takže to byla jenom technická otázka, ale nám se to tady vůbec neseká. Tak tady dáme mu další. Zdravím, pane Chytro. Už se i tam začíná mluvit o žalobách na vládu, například ze strany pozůstalých, z důvodu nic nedělání vlády na počátku pandemie, a to z trestného činu obecného ohrožení, z trestného činu šíření nakažlivé nemoci, jeho přípravy nebo podněcování. Otázka. Dle nejen mého se tito šmucleři a jiné promořené hlavy svými výzvami k promoření, podněcováním k trestnému činu šíření nakažlivé nemoci již dopouští. Vycházíme-li z předpokladu,
že nemoc je dosud nescela zmapována a neexistuje spolehlivý lék. Dále vycházím z toho, že nikdo nemá právo hazardovat se životy ostatních. Díky, Petr z Dětka se. Takže Zdenku, už se tam začíná u vás taky uvažovat o té žalobě na vládu? Tak já jsem o žalobě na vládu ještě zatím neslyšel, ale ta kritika na tu vládu v tomhletom duchu samozřejmě probíhá i v Bundestagu. Velkou kritiku vláda sklízí hlavně od opoziční AfD, která vlastně kritizuje vládu za to, že když, tuším, že to bylo 12. ledna, ale teď nechci, ale myslím, že tam bylo řečeno Gaulandem 12. ledna, když upozorňovali spolkovou vládu na to, že ve Wuhanu je problém, že může být pandemie a tak dále, protože WHO už něco pustilo do světa, takže se jim vysmáli. Neudělali vůbec nic a teďkon v podstatě je ten stav takovej, jaký je, protože ta vláda německá prostě nekonala. Takže kritika tady je, ale zatím o žádném trestním oznámení nevím. Tady padají žaloby spíš lokální, to znamená žaloby právě, jak jsem zmiňoval, že se nesmí lidi sdružovat, že nesmí právě chodit například do těch kostelů, spíš tady v té, řekněme, v té sociální oblasti, když to tak řeknu. Jistě. Já se ještě zeptám, neobjevuje se v tisku, v německém tisku, něco, co už Dánové si odhlasovali, a to povinnost vakcinace proti koronaviru každého občana z Dánska ze zákona, až ovšem bude nějaká vakcína objevená. Ano, dneska to zaznělo ve zprávách, tuším taky na Sat.1 přímo ráno v ranních zprávách, že až bude vakcinace, tak že bude povinná. Co se týče těch povinností, tak teďkon v průběhu května bude lidem nainstalovaná přes update, přes aktualizaci ta aplikace na sledování, prej má být anonymní, ale dostane ji každý. A samozřejmě se taky začíná i v Bundestagu už hovořit o zrušení hotovosti. Takže tady těch témat je opravdu teď, co se tohodle těch změn a těch omezení týče, docela hodně. Přesně tak. Dokonce já teď nevím, v rakouském parlamentu se projednával zákon, že si chtěli uzákonit právě kvůli těmto snahám zrušení hotovosti, tak si chtěli uzákonit Rakošani, že placení v hotovosti je zásadním právem každého občana Rakouska. Ale druhá věc, ta vakcinace je zase jeden velký podvod. Protože, jak jsem se bavil s lékaři, tak koronavirus, tedy COVID-19, je podobný jako chřipka. To znamená, že jestliže on přijde, vyřádí se, odejde a přijde znova, tak už bude jiný kmen, bude zmutovaný. A bude to přesně jako očkování proti chřipce. Protože každý, kdo se nechá dneska v České republice očkovat proti chřipce, tak se očkuje proti chřipce, která přišla už, která už tady byla. A není očkován proti chřipce, která teprve přijde. Je to naprostý nesmysl. A proti očkování proti koronaviru bude mít stejný účinek, jako měla před 100 lety, více jak 100 lety, když přišla ta epidemie té chřipky, která se záměrně nazývá španělská, ale její původ je ze Spojených států, kde se taky začalo očkovat a proto tam bylo těch obětí tolik. Odhaduje se mezi 50 až 100 miliony lidmi na světě. A bylo to právě proto, že se začali očkovat.
Tady to zkoušela Rockefellerová nadace. Já jenom k tomu očkování doplním, že taky na ARD proběhla reportáž, že v Mainz, to je německé město u Frankfurtu nad Mohanem, tak tam se už připravuje právě očkovací látka, do konce roku nebude, ale už teď konce můžou hlásit dobrovolníci, kteří by podstoupili nějaký testy. Takže oni tu protilátku nebo to očkování už tady také nějakým způsobem se snaží vytvořit. Nicméně já, co se očkování týče, tak jsem opatrný, protože to asi v České republice to ví málo lidí, ale Německo mělo, tuším, že nějak v 60. letech obrovský skandál s očkováním, kdy tady umřeli tisíce dětí. Ano. Právě na špatnou vakcínu. Takže takzvaná kontragenová aféra. Ano, ano, správně. Takže ty to znáš. Tak ano, to je přesně ono. Jdem na další otázku. Mm-hmm. Zdravím vás oba a prosím o názor. Věříte Babišovi, že mu záleží na obyčejných lidech, on, který poslouchá příkazy Merkelové, protože podniká v Německu a bez dotací a úvěru bank by nebyl oligarchou a klaní se a líbá ruce krvavé madle. Věřím, že je na straně globalistů a nemá zájem řešit pěstování zdravých potravin, ale řepky se nevzdá a navíc nás má všechny v pasti, protože on vlastní síla s obilím, mlýny a pekárny, kde se za pomoci dalších svých příměsí peče pečivo, které on sám nejí, píše Libor z Olomouce. Takže jestli věříme Babišovi, nebo jestli ty věříš, no oba dva, jestli věříme Babišovi. No já to mám tak půl na půl, abych pravdu řekl, jo? Protože já si dokážu představit, co by byl v zemi za chaos, kdyby byl u moci takovej Kalousek nebo Schwarzenberg, ale já jsem obezřetnej, protože samozřejmě to, co píše ten dotyčný posluchač, tak je pravda. Není žádným tajemstvím, že Babiš má spoustu firem i tady po Německu, takže nějaký závazek tam skutečně určitě bude a nebude malej, ale tohle to ukáže až jako budoucnost, jak se ta situace dál bude vyvíjet. Protože ty ekonomické dopady a ta skutečná krize, která dopadne na úplně všechny, tak ta teprve přijde. A tam se ukáže, do jaký míry lze Babišovi v tomhle tom věřit. Tak a já ti jenom řeknu, že sám si řekl, že už krize přichází. A přichází tím, že se začíná zdražovat a to o 20 až 28% ovoce, zelenina. Uh-huh. Jo? Brambory třeba a tak dále. Potom přijdou další komodity, potom přijde elektřina a všechny plyn. Takže ta krize, která tady teď právě začíná, tak ožebračí tu vyšší střední třídu, ano, tak, že spadne do té třídy střední a nižší střední. A v podstatě totálně poničí tu vrstvu obyvatel, která už dnes žije takzvaně od výplaty k výplatě. Ano. Takže ty budou opravdu potom na tom velice špatně. Ano. A jestli věřím Babišovi, já věřím Babišovi v jedné věci, že se chce vypořádat s koronavirem, protože je kšeftsman. A naprosto mu nevěřím v tom, že to myslí s českým národem upřímně, nemyslí. Ale na druhou stranu si moc dobře uvědomuje, že český národ se, když bude teče tlustý do tenkejch, se dokáže sjednotit. A kdyby on příliš začal tady prosazovat imigraci, takže by mu to český národ spočítal stejně tak, jako v první volbě prezidenta, přímé volbě prezidenta republiky, to český národ spočítal Schwarzenbergovi, když si otevřel nevymáchanou hubu a řekl, že by zrušil Benešovy dekrety a že by vracel majetky Němcům, že to je historicky jejich majetek. A tenhle ten fakt a další fakt, že neuměl ani slova hymny, tak ten ho stál prezidentský křeslo a vyhrál to. Veliký outsider Zeman, kterého teda prosazovala židovská obec,
na Izrael, ale na ty globalisty zdaleka neměl. Tohle moc dobře Babiš ví. A proto on se brání té masivní imigraci a dělá to takzvaně potichu. Protože ono se tady o tom nepíše, ono se tady o tom nehovoří. Ale podívejme se na, jako houby po deště, jak rostou kebabárny. To je ten předvoj. Takhle to bylo v tom Německu, takhle to bylo v té Francii. V Rakousku, všude. Takže tady se to děje potichu. Já jenom ještě jednou větou doplním. Já jsem četl na Focus.de taky jeden článek předevčírem. Byl tam rozhovor s nějakým ekonomem, jméno si nepamatuju, ale to není důležitý. Důležitý tam zaznělo, že do roku a půl a maximálně do 2 let ztratí euro třetinu ze své hodnoty. Třetinu. Takže uvidíme. Já jsem dokonce čet člověka, ekonoma, který vymyslel a přišel s myšlenkou společné evropské měny, který řekl, že se strašně mýlil, protože on nechtěl udělat, aby bylo jedno platidlo, ale aby tam byly kurzové pohyby. To znamená, že by euro španělské nebo řecké mělo jinou hodnotu než euro německé. Protože jestliže má stejnou hodnotu německé euro s řeckým, no tak samozřejmě nižší ekonomika na tom strašlivě trpí. Samozřejmě. Tak. Další dotaz. Zdravím, pánové, obdivuji pana Chytru, že mezi těma němčourama dokáže vydržet. Kdykoliv po 90. letech jsem tam jel, nadávali mi Čechaj, což je hitlerovský název pro naši vlast. Němce jsem neměl nikdy rád a asi rád nebudu. Co vás vede, kromě platu jim posluhovat, ptá se René. No, tak jak, já mám plat podprůměrnej, já neberu vysoký plat, takže kvůli platu tady rozhodně nejsem, ale já jsem tady od roku 2006 a za tu dobu tady mám vybudovaný nějaký vztahy s dobrými lidmi a teďkon v podstatě já se začínám starat o jednoho svého hodně dobrýho nemocného kamaráda, takže to jsou takové věci spíš jako osobní, ale další důvod je veřejný, protože samozřejmě já jsem tady pořád stále u zdroje informací. Ano. A já si připadám užitečnější pro naše lidi tady, když jsem u toho zdroje, než když bych byl v podstatě v Čechách, jak se říká, mezi svými, ale už by jsem jim neměl, tak říkajíc, nic co nabídnout. Takže to je ten druhý důvod. Samozřejmě, oni lidi rádi, jak se říká, hážou Němce do jednoho pytle, já to občas dělám taky, ale já se stýkám v drtivý většině s Němcema, který jsou obdobného nebo podobného smýšlení jako já. Takže tyhle ty lidi, jako těma se obklopuju a v podstatě bohužel ten zbytek, ta většina, která řekněme tleská tomuhle tomu mainstreamu a opět dala Merkelovi, nebo vyhoupla Merkelovou nad 30% hranici oblíbenosti, tak ty já rád teda rozhodně nemám, protože to jsou lidi, kteří nedokážou sami podle mýho přemýšlet a nechávají za sebe přemýšlet v podstatě ty druhý a právě takový lidi, jako je paní Merkelová a tenhle ten politický šílený aparát. Já ti musím dát za pravdu v tom, co jsi říkal, protože to, co se dočteš v německém tisku, tak se tady vůbec nejsme schopni dovědět. To za prvé a za druhé, protože Evropská unie je v podstatě čtvrtá německá říše, tak a Berlín je hlavním městem Evropy, takže je dobré být u zdroje a ty informace předávat i našim lidem, protože správně si řekl, to, co se upeče v Německu, tak se za půl roku sní i u nás. Ano, je to tak.
Takže asi vezmu další otázky. Mm-hmm. Co říkáme na Klauze? Zákony budeme řešit později. A Babiš, že říká, budu řídit stát jako podnik. Asi zapomněl na to, že při zločinné justici nelze ani podnikat. Nevzal si příklad od Poláku ani od Maďarů, píše Václav. Co na to říkáme? Tak, Zinku, co říkáš na to? Zaprvé na Klauze staršího? Já jsem teď Klauze staršího, já se přiznám, nesledoval. Já ani nevím, jak on se teď momentálně jako projevil v poslední době, jestli mě můžeš Klaus, s tím trochu pomoct. Klaus, podle mého názoru se Klaus hodně nechává slyšet, protože on, a to je můj subjektivní soukromý názor, on, protože je na tom fyzicky dobře a je o něco mladší než Zeman, tak, aspoň si teda myslím, já jsem to nesledoval, tak si myslím, že on počítá s tím, že by na stará kolena se mohl stát ještě prezidentem republiky a tak na tuto strunu dává rozhovory a píše články. Já nevěřím ani staršímu, ani mladšímu Václavu Klausovi, a to z jednoho prostého způsobu, důvodu. Zrovna tak, jako nelze říci bejvalej Černoch, tak nelze říci belvalej ODSák. ODS byla založená jenom z důvodu klientelismu, oblbnutí národa a rozkradení 2 až 3 bilionů korun, což se Václavu Klausovi povedlo a Václav spoluje právě vzpomíná ten, jak jeho slova, že ekonom musí utíkat právníkům. Takže česky se řeklo, teď zhasnu, vy si to rozkraťte a až rozsvítím, tak už se bude dělat podle zákona. A u mladého Klause to též. Takže takhle to vidím já. Já ještě doplním tu druhou část dotazu, ta se týkala vedení Poláků, státu jako firmy. Tak tady mám k tomu dvě věci. První je ta, že teda zrovna teďkon v této krizi se mi nezdá, že by vedl stát pan Babiš dobře jako firmu. To je první věc. A druhá věc je ta, že mě udivují některé zprávy z mainstreamu, o jejichž pravdivosti můžu pochybovat, který se týkají různých teďkon zakázek a různých, ať jsou to nákupy zdravotních potřeb a dalších věcí. Nezdá se mi to. A třetí věc, pardon, to je ta nejdůležitější, když Tomio Okamura navrhoval ušetření z těch 100 miliard, o tom jsme mluvili posledně, tak myslím, že dobré vedení firmy by se tímhle s tím minimálně zabývalo. Pan Babiš toto odmítnul. 100 miliard. Takže nezdá se mi zrovna teďkon jako dobrý hospodář. Tak já ti řeknu ještě jednu věc, kterou jsem se úplně náhodou dověděl, když tady byl v pořadu Ivan David. Pardon, Ivan David, jsme mluvili o Evropské unii, o Evropském parlamentu, když tady u mě byl Radek Koten minulý týden, tak on prohlásil, že v rámci výjimečného stavu, my ho podle naší vlády nazýváme nouzový stav, tak ministerstva mohou, teda to vedení státu, který dneska v podstatě jako šéfa krizového štábu řídí Hamáček, tak on nemusí mít souhlas zaprvé k nákupu různých věcí. Nemusí vypisovat výběrová řízení. V rámci nouzového stavu on objednává nové automobily, objednává věci, které nesouvisí vůbec s koronavirovou pandemií. Uh-huh. A přitom on do toho mu nikdo nesmí kecat. A já právě vyčítám Andreji Babišovi, kdyby chtěl zřídit stát jako firmu,
tak by si svého prokuristu nenechal přece rozkrádat svůj krám. Ano. Já bych toto nekritizoval, kdyby takovýhle zakázky dělal přes nebo s tuzemskými firmami. Jo, já bych sem řekl, dobře, tak chce jim pomoct, aby tak udělá s nima zakázku. Ale to, co ty říkáš, Vladimíre, to prostě se mi zdá taky jako dost takový... Svinský. Ne, tak, tak. A já jenom okrajově nevím, jak je to v České republice, jak to došlo daleko s těma vrtulníkama k úplně ničemu, jo, co jsme měli, nebo máme koupit, tuším, od těch Američanů, ano, že jo? Ano, ano. Jo? Ale tady v Německu se teďkon třeba právě řeší zase nákupy stíhaček. Jo? Ano. Prostě úplný nesmysly. Tak ty vláda zvažuje, že by mohla pozastavit za miliardy koupit ty bojové vozidla pěchoty, taky mm-hmm. tam počítalo pár miliard, já nevím přesně kolik, tak to zvažuje, ale naprosto vůbec nezvažuje odříct ten tender nebo ten slib, který dal Donaldu Trumpovi v Bílém domě za tu fotografii, kterou do světa poslal, jak se vyfotí s panem Donaldem Trumpem, tak nezrušil nákup těch zbytečných a nesmyslně předražených vrtulníků, protože si to nesmí dovolit. Tak bez máme koleček. Tady, bez koleček, ano. Ano. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, Deňku. Posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já bych měl na Zdeňka Chytrou takový dotaz. Bundestag údajně vydal v roce 2012 tiskovou zprávu, která pojednává, jak by stát měl reagovat v oblasti třeba, když nastane živelná katastrofa nebo pandemie. A v té druhé straně, víš to, že tohle to tam proběhlo, jo? To je vím. Jo. Mm. Tak já právě jsem se jako zarazil, že skutečně v tom dokumentu byly takový detaily, jako že ta pandemie v budoucnosti vznikne pomocí mody SARS, například ze SARSu koronaviru COVID. Jo. A teď oni tam mluví i o inkubační době, že bude mít 5 dní a pak se po 14 dnech naplno projeví ta nemoc, jo. Že napadne dýchací cesty a že budou mít ty lidi křeče a úmrtnost bude vysoká. Jo. Mimochodem, paní Merkelová, jak povídala o těch 70% nakažených, tak to je podle tohohle dokumentu. Jo. A pak, že se poprvé objeví v lednu v jihovýchodní Asii a potom bude pocházet jako z tržnice, kde budou zvířata. To je strašně zvláštní. Vemte to, že v roce 2012 byl ten dokument vydaný. A ano. Už vyloženě, jako když se jede podle scénáře, to probíhá teďko. Jo? A oni tam ještě poslední poznámku, že tam říkali, že potom bude identifikovaný jako mody SARS a v dubnu potom bude v Evropě a v Severní Americe. Tak já nevím, jestli by si k tomu mohl Zdeňku něco říct, jo? Mm-hmm, děkuju moc krát, naschánou. Mm-hmm, naschánou, díky. Tenhle ten dokument z roku 2012, ten se stal taky předmětem diskuze v Bundestagu, protože na tenhle ten dokument upozornila strana opět AfD a kromě toho teda, co zmiňoval pan Valenta, tak ten dokument ještě ke všemu vlastně hovořil o tom, že Německo vůbec není připravené vlastně takovouhle situaci řešit. A od toho roku 2012 se v podstatě vůbec nic v otázce vlastně prevence nebo připravenosti nezměnilo. Kromě tedy toho, že v roce 2016, tuším to bylo, nejprve německá vláda a potom posléze i rakouská,
vydali tedy v televizi a prostřednictvím médií prohlášení, že se mají lidi dělat ty zásoby na 10 dní, a to pro případy právě živelní pohromy, mimořádní události, válečního stavu a tak dále a tak dále. Tak já bych ještě dodal. Před dvěma, možná už to jsou třetí rok, tady byl ekonom, skvělý ekonom, který pracoval v Bruselu, Martin Kunštek. Mm-hmm. A již tehdy jsem tvrdil, nebo jsem se ho ptal, že ta ekonomická situace, protože tehdy, před těmi třemi roky to bylo, tehdy už se začalo hovořit o tom, třeba profesor Staněk, že v roce 2020-2021 vypukne krize ekonomická, která bude něčím způsobená a bude 20krát až 100krát horší než poslední krize v roce 2008-2009. A už tehdy v tom pořadu, živém pořadu, Martin tady seděl vedle mě, Martin Kunštěk říkal a radil občanům, aby si zaprvé udělali finanční zásobu minimálně na 2 měsíce a aby si udělali zásoby potravin před 3 lety, to říkal. Uh-huh. Takže toto se očekávalo. A lidi, kteří takzvaný prepeři, já jim říkám pepři, tak to jsou ty, co chtějí přežít, tak ty mají zásobu na delší dobu. A to já se myslím, že ta zásoby těch potravin a všeho, kromě finančních částek, by člověk měl mít tak maximálně na ty 3 neděle, protože většina lidí nemá ani prostory, ani finanční možnosti ty zásoby si udělat. Takže ano. Toto všechno se vědělo a čekalo se jenom na to, co tu krizi spustí. Minulou krizi spustil krach hypotečních bank, protože to byla bublina. Tuto krizi spustil koronavir. Dneska už nikdo nepochybuje o tom, že byl uměle vytvořen. Dokonce se ví, že byl vytvořen v laboratořích ve Spojených státech Fort Detrick, kde v létě v loňského roku, někdy v červenci, srpnu, se psalo i v našem mainstreamu, že tam záhadně umírají lidé na následky používání elektronických cigaret. Jenom v tom okolí. Pak to utichlo. Hmm. Už to nikde jinde na světě se to nedělo. Jenom tam, a tam je právě ta velká laboratoř, kde údajně měl ten virus, ten koronavirus původně z netopíru být uměle lidskou rukou přetvořen. Takže asi takhle. Hmm. Vladimíre, já s tebou souhlasím, protože v roce 2018, tuším to bylo, já jsem psal jeden článek, kdy se ve Frankfurtu sešlo několik ekonomů, nejen takových, byli to nositelé Nobelovy ceny za ekonomiku, a přesně to, co ty si teď řekl, i s těmi vlastně údaji časovými, tak přesně to oni taky tam předpovídali a shodli se na tom. Hmm. Jo? Takže těch zdrojů vlastně ty předpovědi toho, že ta ekonomická krize přijde v tom roce 2020-2021, tak samozřejmě vidíš, že prostě to že bylo takhle. To nebylo plácání do vody. Tak. Ano. Další dotaz. No tak to někdo. Dobrý večer, pane Kapale a mistře Chytro. Hmm? Jste oba skvělí a Zdeněk mimořádně úžasný. Chtěl bych vám oběma jménem mé rodiny poděkovat za super práci, kterou děláte ve prospěch všech 100% vlastenců a dobrých lidí v České republice, a chtěl bych se Zdeňka zeptat, jak reagují a informují německá média na agresi Turků vůči Řecku. Děkuji úctivě za odpověď a přeji hezký víkend vám oběma. Dělník Bohdan ze Slezska, a jste top. A je tam potom v té SMS spousta palců a úsměvů. Mm-hmm. Tak děkuju moc krát. A já taky, děkuju. Mm-hmm. A média o tomhle som informují, řekněme, velice opatrně až neutrálně. Oni napíšou,
že se na řecko-tureckých hranicích něco děje, ale oni se, řekněme, nestaví nebo nedávají vlastně za pravdu ani Turkům, ani Řekům. Jo, oni o tom, oni prostě přinesou zprávu bez nějakého jako zařazení, abych to takhle řekl. Tak, bez komentáře, ano. Tak já jenom, vážení přátelé, musím upozornit, že v úterý se o tomto problému budu bavit s vojenským analytikem, skvělým Martinem Kollerem. Takže tam se ho samozřejmě budu ptát, kromě situace u nás, především na tu vojenskou situaci mezi Řeckem a Tureckem, kde Erdogan se chová, podle mého názoru, přesně stejně, jako se choval Adolf Hitler v požadavcích na Československo a v požadavcích na polský koridor, a byla z toho válka. A znova ještě upozorňuji na jednu velikou podobnost. Německo mělo před druhou světovou válkou 82 milionů lidí. Mm-hmm. Turecko má 85 milionů. Má mnohem větší armádu, než mělo Německo. Ano. Je možno do 24 hodin dát do zbraně neskutečné množství lidí, protože jsou to muslimové, kteří jsou k boji vychovávaní. Proto bych se velmi a velmi obával toho, že díky páté koloně, kterou má Erdogan tady v Evropě, a to nejen těmi Turky, kteří jsou tady ve třetí generaci v Německu a po Evropě, ale i těmi novými, protože sám je nazývá svojí islámskou armádou, tak já bych se toho Erdogana moc a moc bál, protože je šílený. Zdenku, co ty k tomu? Já s tebou souhlasím a jenom dodám, že v rámci NATO, protože Turecko je v NATO, tak má druhou nejsilnější armádu. Ano, Turecko má po Spojených státech druhou nejsilnější armádu v NATO. Je to pravda. Mm-hmm. Je to pravda. A ještě řeknu jednu věc, podle vojenských odborníků, to zase nemám od Martina Kollera, na toho se taky zeptám, ale Ivana Kratochvíla, evropské armády, tak jak jsou zdevastované, by se pravděpodobně při válečném střetu Erdogana, tedy Turecka s Evropou, s Evropskou unií, tak by se pravděpodobně evropské armády neubránily, protože poměrně silná a dobře vyzbrojená armáda Velké Británie by se do toho nemontovala už. A jak víme, Bundeswehr, který je v podstatě díky Ursule von der Leyen devastovaný, no a ty ostatní státy, snad kromě Poláků, tak my jsou na tom jako my. Armádu v podstatě nemají. Takže to by bylo nebezpečné. Tak a teďka po paní Střince, pokud se seká hlavní stream na Strase, skoro vždy spolehlivě běží YouTube, ač ještě s větším zpožděním. Odkaz vlevo na liště stránky Svobodného rádia Petr z Dětka se, ale nemusí se chodit na YouTube, ono stačí si kliknout na jiný stream, než na ten hlavní stream, a tam ty další streamy nejsou tak plné a nepadá to, ale znova opakuji pro paní Pavlínu, u nás to za celou dobu vysílání nepadlo, nespadlo ani jednou, ani jedinkrát, jinak my to tady máme ošetřené tím programem, že když to spadne, tak to tady vidíme na tom grafu. Tak Zdenku, poslední otázka, než budeme muset končit. Mm-hmm. Ta otázka není od posluchače, ale ode mne. Ano. V případě, že by se v Evropě následky koronaviru začalo jednat o vnitřním zhroucení Evropské unie jako takové. To znamená, že by většina lidí v Evropské unii přestala věřit evropským politikům. Myslíš si, že německá veřejnost by se přidala k finské, české, maďarské, polské, italské, která ve větší míře je velmi kritická vůči Evropské unii? Myslíš si, nebo jak znáš Němce, žijíš tam 14-15 let, jak by se zachovalo německé obyvatelstvo? Tak tady by hrálo velkou roli
jaký by mělo politický vedení. Pokud by tam byla Merklova a ten establishment, co tu je teďkon, tak většina Němců by v podstatě toto odmítala. Oni vůbec kritiku Evropské unie odmítají, protože většina Němců vnímá Evropskou unii jako něco úplně posvátného. Já zajdu do extrému. Oni v podstatě, když to řeknu hodně drsně, oni vnímají Evropskou unii, všechny ty členské státy a všechno dohromady, jako jednu velkou německou rodinu. Jo? Akorát bez té řeči a bez té německé mentality, když byl u moci Hitler. Jo? Ale prostě vnímají to v tom globálním takovým smyslu. Já bych na Němce vůbec nesázel, a pokud by se Evropská unie začala rozpadat, tak věřím tomu, a jsem o tom úplně bytostně přesvědčený, že Němci by do posledního dechu za tu, nebo většina Němců by za tu Evropskou unii bojovalo a v podstatě by dělali všecko pro to, aby ta unie jako zůstala. Samozřejmě výjimku tvoří vždycky státy, a jsou to hlavně východní státy, který ty milovníci Evropské unie německé nemají moc rádi, protože si dovolí mít východní státy a státy střední Evropy taky svůj vlastní názor. Jo? To oni nemají rádi. Ale jako hodně by jim to vadilo, a říkám, oni by bojovali až do posledního dechu za to, aby ta Evropská unie zůstala zachována. I když už jsem slyšel taky názory, politický názory toho, že by se mohla v nejhorším případě vrátit německá marka. Jo, ale to je téma spíš pro ekonomy. Ono se hovoří o franku, o líře, o marce. Už když si hovořil ten řecký minister financí Varoufakis o návratu k drachmě, proto taky musel jít. Uvidíme, jak to bude, a já bych si osobně moc přál, aby se zásluhou toho koronaviru ta stavba na hliněných nohou toho Evropského domu začala otřásat, a pokud bychom do té zdi více a víc zdrceli, tak by jednoho dne mohla spadnout, a já bych si to moc přál a byl bych moc rád, abych si toho dožil. Tak, stejně tak já, a já bych si přál ještě jednu věc, Vladimíre, úplně na závěr, a to, abych mohl v co nejbližší době zase vysílat od tebe ze studia. To je moje velký přání. Nejenom to je, říká nám to víc hostů, bohužel. Bohužel. Takže Zdenku, díky za tvůj čas. Bylo to zase velmi zajímavé povídání. A za 14 dní připrav si zase nějaký další materiály zajímavé. My jsme se dneska nedostali k těm neziskovkám, tak bychom se mohli probrat podrobněji ty neziskovky trošku. A já se ti zase ještě ozvu, ale počítám s tím, že přibližně za 14 dní, že bychom si zase takhle v pátek večer pěkně popovídali a naše posluchače tím v podstatě informovali o nových věcech, které se tady dějou. Tak určitě moc rád, a já si připravím témata. Takže díky moc a dobrou noc. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo se Zdenkem Chytrou dneska všechno. Já teď předám vysílání dalšímu studiu, ale protože nás tady nečeká díky tomu napětí v té Sýrii, teda Libii, nic dobrého, no tak Sýrie není o nic lepší, tak si dáme Tomáše Ortela jako po přestávce, a já se s vámi ze studia Beta loučím a přeji dobrou noc.